Honzo, v první lize jste opanoval statistiky procentování úspěšnosti zákroků a golového průměru na jeden zápas. Které z těch statistik si vážíte víc? Tak tam jsem za to rád, za oboje, že jo. Taky to není jenom moje práce, taky obránci mi hodně pomáhali. Ale nejvíce, čeho si vážím, tak asi spíš těch počet výher, než nějaký průměr gólů nebo nějaký procentuální úspěšnosti. Takže počet výher je pro brankáře nebo v té brankářské, řekněme, kolonii nejvíc ceněný údaj? Tak samozřejmě obdržených gólů čím méně, tím líp, ale výhry to se týká hlavně celého týmu a proto tady jsme, aby jsme pomohli klukům, oni pomáhají nám a aby jsme se někam dostali, takže ty výhry jsou důležitější. Pro vás možná trošku specifické to, že ty statistiky jsou vlastně sloučením toho, co jste odchytal tady v Chomutově i v Kadani. Dokážete třeba říct, kde bylo náročnější chytat? Tak náročnější to asi nebylo ani tady, ani tam. Kluky znám, loni jsem v Kadani chytal, s klukama se známe, takže tam asi nebyl problém. Akorát, že si zvykat potom na jiný systém hry, ale to už je potom formalita. Zeptám se, vy osobně zažil jste někdy sezonu, kdy jste měl úspěšnost zákroku takto vysokou, protože 95% to už je známka velké kvality? Tak možná maximálně na začátku, když jsem měl 2-3 zápasy, ale když jsem měl nějakých, nevím, kolik jsem měl zápasů, asi nějaký kolem 19 zápasů, tak takhle asi určitě ne, takhle vysokou určitě ne. Vy jste zmínil počet zápasů, vás během sezony potkalo zranění, to znamená, jak se cítíte teď před playoff, po tom, co jste odchytal pár zápasů v Kadani na rozchytání? Tak cítím se, už je to lepší, samozřejmě trošku ještě místama mě to pobolívá v rozehrávce nebo něco, ale už z toho odeznívá a začínám trénovat naplno. S Peťou Švehlou, kondičním trenérem, jsme to nějak zesílili a je to lepší a lepší a myslím si, že budu fit. Teď máte dvoutýdenní volno před začátkem čtvrtfinále. Cítíte na sobě už nějakou nervozitu? Ne, určitě ne. Já myslím, že si aspoň odpočineme, něco natrénujeme a myslím si, že nervózní budou oni z nás, protože oni teď vlastně my čekáme na soupeře, takže oni budou unaveni trošku z toho předkola. Ale samozřejmě playoff je jiná soutěž, hraje se od začátku od nuly, takže musíme od toho šlápnout a jít za svým cílem. Vy jste zmínil čekání na soupeře. Sledujete vývoj předkola, to, kdo na vás vyjde? Já myslím, že je to tak celkem jedno. Tam, jestli to bude Ústí nebo Benátky, Litoměřice, všichni týmy jsou nepříjemný. A samozřejmě, jak říkám, je to jiná soutěž, takže začínáme odznova, takže ty týmy už budou i na nás připravené, takže nevím. Z těch tří, které jste zmínili, nějaký tým, který byste si přál nebo naopak nepřál? Tak samozřejmě Benátky, ty jsou nepříjemné, hrajou hrozně do těla a jsou takový, furt se chcou rvát, takže to bych radši přenechal někomu jinému. Samozřejmě nejlíp si myslím, že by nám vyhovovalo Ústí, je to derby a více si na ně věříme, ale v podstatě je to jedno. Playoff začíná, jak jsem říkal, víceméně od nuly a musíme do toho šlápnout, ať máme ten svůj splněný cíl. Vy jste jeden z hráčů, který vlastně v sezóně prošel Chomutovem i Kadaní, proto se vás zeptám, jste rád, že ve čtvrtfinále nemůžou Piráti potkat Kadaň? Tak rád, tak samozřejmě hodně kluků se tam známe, taky jsem tím prošel, ale tak zase by to mohlo být zajímavý, jakože Farma proti jakoby nám, Pirátům, tak samozřejmě kluci by se někteří věcovali, tak by to bylo zajímavější, ale tak samozřejmě Kadani přeju, ať postoupí a potrápí ty soupeře, který potřebujeme, který jsou pod náma, ale uvidíme, jak to všechno dopadne.